Čauky, vítejte u nového videa. Dnešní video bude takové krátké a chtěla bych vám jenom ukázat nové hříby, které se nám dnes 16.1. narodilo. Mimochodem dneska má paní Šimková narozeniny. A narodil se nám hřebeček, narodil se Molly, takže za chvíli ho uvidíte. Teď ještě sedím v autě, čekám na Káču, protože mi šla pro kebab. Já tu jsem s Ellie, ona tam spí vzadu. A Kubas už si šel vybrat peníze a pak pojedeme do jezdeckých. Takže to je náš dnešní plán. Tady můžete vidět Molly a tady malého šampiona. Ahoj, maličké. No jo, ježiš, já ti ho neberu. Nežer mě. Měl by to být malý hřebeček. A je tačaný. Tady je maličké z vrchu. Je takový černobílý. Má bílé břicho. A takové šedivé nohy a jinak je celý černý. Ježíš, neboj se furt. Tady je krasavec. Ježíš, já si ho nemůžu ani natočit. Dívejte se, jak je malý podle malinky. A ještě nemá žádné jméno, takže zatím je to... Mám las. Ne, zatím je to prostě malý, krásný, asi hřebeček. Tady je. A má strašně silné přední nohy. Takový veliký. Ježíš, Molly, neboj se. Tady je krasavec. Měl by to být kluk. Ale ještě jsme tam jako nic neviděli. Ježíš, malino. Malina se mi tu furt do toho staví. Tady je Bertík, jinak všichni koně jsou tam vzadu. A Bertík jako jediný tady celou dobu stojí a hlídá Molly a svého malého syna. Toto jsme nakoupili. Takže co jsme nakoupili ve českých potřebách? Já jsem si koupila nový podbřišák od Dasla. Má 55 cm. Měla jsem předtím tady ten má 45 cm, takže o 10 cm delší. A mám ho k madlům, protože tam ten už byl krátký. Pak Kuba tady si koupil dva kopeťáky, jeden černý a jeden fialový. Nevím, k čemu budou dva. Potom tady nůž na hřívu. Tady kartáč na česání s gumovou rukojetí od Waldhausenu a takovouhle propisku pro paní Šimkovou, která svítí, když se s ní píše. Protože paní Šimková má dneska narozeniny. A tady ještě tmavě zelená ohlávka pro nově narozeného hřebečka. A ještě tady pro paní Šimkovou přívěšek, udidlo na klíče, prostě dárek k narozkám, takže pro paní Šimkovou udělalo tohle a ohlavka pro nového hřebka. Kuba si ještě koupil tady takový modrý, tmavě modrý kartáč na hřivo, a to nevím, jestli jsem ho do toho ukazovala. Ještě se chci s vámi rozloučit a chci vám říct, že teď není moc videí, protože ten buď foťák nebo paměťovka mi prostě blbnou a když nahraju nějaké video, tak se mi to prostě nenahraje. Takže si zkusím koupit co nejdřív novou paměťovku a zkusím, jestli to jede, a když ne, tak to bude prostě strašný problém a budu muset něco vymyslet. No. Jinak hřebeček se jmenuje Monty zatím a to je všecko, takže čauky.